Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si můžete jednoduše aktualizovat váš telefon, tak abyste si do telefonu stáhli nejnovější operační systém od firmy Samsung. Takže jako první věc na našem telefonu přejdeme do nastavení a v nastavení najdeme položku Aktualizace softwaru. Do této položky nyní kliknutím přejdeme. V detailu položky Aktualizace softwaru klikneme na možnost stáhnout a instalovat. V této položce jste následně informováni o tom, jestli je pro váš telefon dostupná nová aktualizace. Pokud ano, zobrazí se nám detail dané aktualizace a zde klikneme na tlačítko Instalovat, případně stáhnout. Nyní počkáme, dokud celý tento proces nebude dokončený. Samozřejmě tento proces může chvilku trvat v závislosti na velikosti vaší aktualizace. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.